Zdravím z lesa. Jsem po bále, takže se jdu protáhnout do lesa. A koukám, že tady všude je docela dost škod, popadaný stromy. Takový sice ne nějaký, co by se těžili, ale mohli ještě nějaký čas růst. A je to tady tou cestou, co jdu už pěkný kousek. Říkám si, jestli to někde přestane, ale pořád je to prostě vidět, že to tu řádilo. Sníh mokrej, těžkej, ale nejen to, že se do něj zapršilo a pak to zmrzlo, takže se tam staly obrovský závaží. Ve městě to dělá neplechu, že to je nebezpečný pád ze střech. A já jsem vyrazil dneska, slyšíte ptáčky zpívat. Ještě to není určitě poslední slovo zimy, má za dva dny nebo za dlouho má se padat sníh a přimrznout, ale je to veselější prostě už. Ten čas pokročilej a já jsem se vydal na takový fit, jo, chci si udělat takovou jako výběh, to nebudu říkat, vystoupení do skal, tady za pomocí hůlky a neříkám vyběhnout, to asi nezvládnu, uvidím, jaký bude terén, ale ostrou chůzí do hodně prudkého kopce, jak říkal jeden kamarád, čtyřkový kopec je kopec, kdy musíš používat všechny čtyři, takže jaký čtyřkový kopec a když to vemu několikrát nahoru dolů, tak si dám do těla víc, než kdybych někde běhal po rovině, na kloběžce to nejde, no a já potřebuju po zimě, když jsem letos celkem lenošil, neříkám po zimě, ještě se chystám na běžky, tak potřebuji si prostě vytáhnout kostru. Hlavně potom bále, protože sice jsme tančili, ale jsem zvyklý na ostřejší tempo. Pořád mím takovýhle úseky, každých, já nevím, 100 metrů, kde jsou polámaný většinou borovice teda, ale vidím vejš. Bude to asi proto, že tady jsou hlavně borovice, ale borovice se spíš zlomí než smrk, protože má jiný kořenový systém. Smrk se spíš vyvrátí. Potom až bude počasí nějaký lepší, až bude sucho, jestli to někdo neodtáhá, tak se půjdu tady vydám na nějaký získání nějakých smolniček, smolných větví pře. Ten kousek dřeva, co jsem měl, jak jsem z něj škrabal ty piliny na jednom videu zimě, tak ten jsem někde asi potratil, nemůžu ho najít. Tak si udělám nový. Tady je pěšina, kde přichází prasata divoký. Jsou stopy jich. Já jsem teďka potkal jednoho tady člověka, který pravděpodobně chodí taky na hony nebo na prasata, jsem říkal, že nebo tady na procházce s pejskem, že před Vánocema jich, nebo před Vánocema jich asi 20 tady ulovili a teďka, že nějak nejsou, že nechodí ani na ty mnažiště, protože pravděpodobně se poučili. Ale fakt, že jako už celou tu zimu, co chodím, není vidět tolik těch stop jako jindy, no. Možná, že oni táhnou teda, jako myslím si, že jsou zredukovaný je blbost, protože oni se množí jako kobylky, tak jen co bude zase pro ně lepší jako období, tak za chvilku budou mít mladý. No a já si jdu najít nějaký místo na ten svůj výstup. Sněhu přibylo, cesty ubylo, takže já to tu pochopitelně znám. Nebudu říkat, že hledám kam, ale hledám spíš, jestli to bude průchozí. To je takový masív tam nahoře. Tak tam bych se vydal, tady
kudy tou uličkou, vidím, jak to bude schůdný dál. Pořád je tu nějakých 10-15 cm sněhu, takže to krok to ztráta energie, protože se může noha odrazit od tvrdého povrchu, ale proboří se a zabere ještě na tom spodku který klouže, takže dvojnásobný výdej energie, tady zase stezka. Je to zajímavý, že to tady se prasata, si to tady prostě v zimě okouknout, nebo nejenom tady, tam kam člověk chodí a pak to porovnávat s tím, že ty stezky mají prostě vyšlapaný a možná desetiletí. Proto třeba jsou problémy, potom když někde postaví nějaká nová silnice nebo tak, tak ta zvěř je zvyklá táhnout jedním místem a potom dochází ke střetu ze zvěří. Což třeba v té Skandinávii řeší plotama takovýma, ale viděl jsem tam ty ploty takový drátěný jako 10 na 10 čtvercový otvory v tom pletivu nebo prostě pletivo překrytý ve čtverci 10 na 10, tak já nevím, kolik to mohlo být vysoký, tak to tam bylo provalený zřejmě od zvěře stejně. No, tady to začíná být prudší. Kdybych moc funěl, tak se omlouvám, ale to je účel tady toho dnešního povyražení mě. Prostě si zafunět, být takový funěs. No. Tady ten sníh svoukaný, asi. Tak já si určím nějakou trasu, kudy tudy. Vyrazím. Ptáčkové zpívají. To už je jarní, ale předčasní. Na můlku. Já myslím tu šutry. To byla sráva bacha. No a teď tam vyrazím nahoru, ale vypnu kameru, abych si nerozbil trošku. No, to už je takový ten štyrkový, co to. Kdy mám k zemi blíž, než kdykoliv jindy. Je svahu tény k zemi. Říšek. Předám. Předám, vypnu, použiju ruce. To je nejhorší úsek mám na sebou. Si vzpomínám, jak jsem loni zase v jiných skalách šel na držku. Kamerou. Nerad bych si to zopakoval. Nacházím na vrcholku.
to docela nebezpečný, protože takhle vypadá placatě, ale není to placatý. Ale tam teď jsem přišel z toho směru. Asi by lepší neblbnout, jsem tu sám. A počkat se, až bude větší sucho, protože jak se to, jak je to mokrý, drolí se to, tak je to fakt o hubu. Se aspoň podíváme do krajiny. Tady ohniště, tohle já nepoužívám. Je takový nějaký až jakoby rituální hnedle. Když jsem tu našel takový obrovský svíce, možná o průměru 20 cm, jako jsou ty hřbitovní, ale obrovský. Natel píska. No, je to pořád zima. Ale je krásně. Zatím jsem úspěšně, nechci to zakřiknout, překonal období sypek takových těch sraček, co jsou teďka mezi lidma hodně. Nevím, jestli jsem to překonal definitivně, ale snad to už, protože se cpu česnekem poctivě. Možná, že to má nějaký účinek. Ne, možná určitě, protože česnek jím celý život. Začal jsem ho jíst, nebo ne celý život, ale začal jsem ho jíst ještě jako, když jsem byl, dá se říct, v pubertě, protože jsem se dočet, že Reinhold Messner pořád pro mě nejlepší horolezec na světě všech dob. I když taky to byl biznis už potom, ale je dobrý a byl dobrý. Takže jako hodně česnek na vězičku, teda na celkový organismus. Jako. Takže jsem po jeho vzoru začal zase brádovat česnek. Naštěstí patřím mezi lidi, kteří na něj nemají žádnou alergii. A jestli mají někdo alergii na smrad česneku, tak má v mé blízkosti, nechci říct můlu, protože manželka tvrdí, že to ze mě cítit není, nevím. Já už si spíš na to zvykla. Protože já ho beru ve formě prostě syrový. Dám si tinkturu, to už jsem ji taky natáčel. Alkohol hodně silný a do toho nakrájet česnek do zavařovačky nějaký. Já mám ty lékárnický s tím zabrušeným hrdlem a zalít to. No, většinou mám takovou tu moravskou slivovičku přes 50%, tak tím to zaliju a mám tinkturu, kterou sleju potom asi po třech nedělích. Ten česnek vyhodím a používám tu tinkturu po kapkách nebo po žičkách. A je to dobrý třeba na rány nebo tak. To jsem se zase dočet někde kdysi dávno, že ruský vojáci to používali, když měli drobný oděrky nějaký, nebo když oni se museli holit. Na vojně se totiž muselo holit i normálně. Jsme byli základňáci, to už ty dneska mladý nepochopí, že vám někdo prostě poručí, že se musíte holit. Jo, že nemůžete mít nějaký, myslím, že byly kníry povoleny, asi nevím, ale housy určitě ne. To ještě jako záložák jsem se musel holit. Takže si ty oděrky a takový léčili česnekem. No, já to občas dělám taky, když mám nějaké drobné zranění a funguje to, můžu třeba doporučit. Nechte vymáčknout šťávu z toho česneku a nanes si to na nějakou tu ránu nebo tak, tak to prostě funguje. No. Tady přece jenom ještě nějaké zajímavosti, že jsou tady stopy od prasat, tady to nikdy nesklame, to je takový raj jejich, tady vždycky jsou, jo, ale jako to
ty tady jsou krásně vidět ty stopy s tím paspárkem tady, jo. Jsou typický stopy divokých prasat. Vyzkoušeli rejt. Možná se někomu zdá, že se příliš zabývám touhle zvěří, ale já jim mám svým způsobem obdiv, protože jsou velice uživnatý a jako kdo viděl někdy zblízka vyplašil třeba kňoura jako samce, kance. I v našich jako zeměpisných šířkách tady u nás, jaký to jsou vada obrovský, jako, tak jako respekt prostě. Respekt ze všem všudy. Tady určitě jsou každý den. Já půjdu dál, abych se podíval, jestli se tady dá z toho vít. Nedá se vít, ale skoukám, jsou tady popadané ty drobnější větve nebo celý kmínky. Blízké budoucnosti, co mám v plánu, je nějaký, těším se docela, snad to vyjde na ty brdy za pár dní. Tady v těch místech taky už jsem hodněkrát vyplašil černou zvěst. Je to tu takový, už zarostlý hodně, byla to pěšinka. Jsou tady stopy. A kdo nikdy ještě nevyplašil prasata divoký, tak tady jdete třeba a oni jsou tady někde zalehlí, nebo o nich nevíte. Když už není vyhnutí, tak prostě se zvednou najednou a úprkem a to je potom šrumec. Prostě vyběhnou a zdrhají. Teda v mém případě zatím vždycky zdrhali, což je pro mě dobře. Akorát jednou jsem říkal, možná už jsem to říkal nějakým videu, že jsem prostě vyplašil kňoura v zimě, to byl sníh čerstvej a on teda běžel pryč, ale furt se jako otáčil, vždycky se zastavil, otočil se a běžel takový zajímavý oblouk, no. Jsem říkal, jestli ho dokončí, tak bude zase u mě, no. Vím, že on potom narazil na cestu do vesnice, tam chytil nějaký pach, tak to vzali nudy, ale měl jsem takový smíšený pocit, protože jsem byl v širým poli, se dá říct, kde nebyl žádný strom, nic, žádný bod, kterýho bych se zachytil jako záchranu. A kňůr byl opravdu jako kapitální a bylo to krásné. Neměl jsem sebou tenkrát foťák ani kameru, že jsem nenatočil, tak prostě když běžel, tak jak jsem odletoval sníh za ním, to prášil, bylo sluníčko, to bylo krásný. No. A bohužel se mi stává dost často, že i když jsem byl scout a ty měli heslo buď připraven, tak jsem připravený nebyl a udělal jsem z toho žádný sníh, to škoda, protože to bylo zážitek takový opravdu v tom spojení s tím sluníčkem, to bylo krásný. Takže tady v takovýchhle porostech se často schovávají na kraji polí, pak vyráží. Ale oni migrují úžasně, asi si myslím v noci hlavně dlouhý trasy. No. Tady je rytop. Řekl bych, že to není zase tak moc starý, nějaký den to bude, ale pozná se to na tom sněhu dost podle toho, jak je třeba ta hlína je tmavá, nebo cokoliv tmavého na tom sněhu se propadává prostě do toho sněhu, když je teplo, takže když je to propadlý hloubš někde, tak už je to vidět, že to je víc dní, tady to bych typoval, nevím, no. Možná tak den, dva, ne, ze dneška to určitě není, ale jako dá se to poznat podle těch, právě podle toho, jak se ponoří do toho sněhu ta tmavá, jakákoliv tmavá hmota, což je tady ta hlína třeba. Ticho.
Dneska žádné letadlo. Včera vrtulníku, kterýmu jsem musel přerušit natáčení těch nožích a pochopitelně, že když letí vrtulník, tak vždycky to je něco smutného, takže já kluci tou cestou, co jezdím, ale včera jsem měl zrovna jinudy, napáli do stromu. Přežili to teda snad, no ten jeden, toho, právě ten vrtulník odvážel do Plzně a jeden byl zraněný míň, ale kluci, 30 let, 18 let, no. Napáli to do stromu na přehledný silnici. Tady to je jedno nadiště taky. Tady vidíte, že jsou zbytky. Pěkně to smrdí, když je zima, ryb, jo, hlavě rybí a tak dále. Takže prase je opravdu všežravec. Po zemi jsou bukovice. Když tady žádný buky nevidím, že to je asi navezený. No tady taky jsou rybí hlavy. A jak říkal ten myslivec, že sem jako na to nechodí moc. Šupiny pro štěstí. Jedna hlava zakrvácené. No, smrad je to, tady byl pryč. To je nějaký kukuřičný šrot toho. To je jaký umáč správný. To je všechno možný. Možná tam bude na stranu, pardon, a snad ne. To prasečí uši, nebo co to je. Takže takhle vypadá, když se říká o těch nadištích, takhle to vypadá. No. Dále odtaď se to potom střílí, ale oni nejsou blbý prasátka. Takový skrytý nebezpečí, když člověk podceňuje kolikrát, jsou třeba i ty ohnutý břízy, protože teďka jsem šel tady o kousek dál a šláp jsem tady v ty místa, kde je to jako v tom sněhu to drží. Já jsem si myslel, že to je jako nějak napevno, že ta bříza je ohnutá a kdyby to nedrželo tady, že nebude, a švihla nahoru, naštěstí byla tenká, takže já to tady obejdu opatrně, protože je tady modřín, koukám, víte, a to třeba není tak napružené, ta bříza to vlítla nahoru a byla tenká, takže se nic nestalo, ale i na takové věci si třeba dává pozor vlase. Ovšem tady si prasata dávali teda do nosu, to je zrytý jako dost čerstvě a dost do hloubky. Je tady spousta stobuní. Tady jedna zajištěná. To byla malá síla, ale když je větší, tak je v okovenku. Třeba. Nemusí být, nebo může být ošklivý vlastně. Jinak lítá hmyz, jako jo. Takže tak pro pořádek. Je nějakýho, já nevím, února, blabla, kolikátýho sněh. Desátýho? Asi desátýho. A počkejte za pár dní, jaký to bude zase kalamita. Budou padat kalamitky takzvaný. Ne vločky sněhový, ale kalamitky. Naši protivníci, kdyby s námi chtěli váčit, by měli radost, že by nemuseli používat zbraně. Stačila by sněhová nadílka a byli bychom prdeli. Možná jsme mlátili čepicema. No, tady je vidět docela dost plávaných stromů. Různě vohnutých a nahnutých.
Zatím samý slabší stromy, ale přesto, no. Musím vybočit z pěšiny. Aspoň chodím o nějaký kilometr víc.